S Hradcem Králové jsme neuspěli, prohráli jsme 1-4 a v MOL Cupu končíme, ale lze říct, že ten výsledek sice není nejpříznivější, ale zase to nebyla v žádném případě ostuda, hráli jsme docela pěkný zápas a napřed se zeptám na hodnocení toho dnešního utkání. Tak celkově, já bych ten MOL Cup zhodnotil, že to bude pro nás super, ty těžké zápasy před začátkem sezóny, takže my jsme to brali jako dobrou prověrku před sezónou. A ještě jsme měli štěstí, že jsme postoupili do staré ligové Hradec, který jsem viděl na Bohem před 14 dněma, Bohem teda stejně jako nás. Prohráli jsme 4-1, Bohemka prohrála 3-0, takže my jsme dokázali dát Hradci góla, takže z tohohle hlediska to vím, jsme zahrali lepší zápas než Bohemka. Na druhou stranu je vidět, že Hradec byl od týmu možná o dvě lepší, strašně dobře kombinačně na tom, mají výborný mladý a běhavý mužstvo a je vidět, že pan Pilný tam odvedl výbornou práci a zaslouženě Hradec vyhrál. Já jsem rád, že jsme to nezabalili, že za stavu 3-0 jsme dokázali snížit na 3-1, nebudu říkat, že jsme Hradec kousali nebo štípali pak, ale dostali jsme v 85. na 4-1, což je normální fotbalový výsledek. Takže nic jakoby strašného. Prostě Hradec zaslouženě postoupil a bylo vidět, že soupeř je prostě kvalitnější a že těch tréninků 80 za týden se někde musí projevit. Takže MOL Cup 2016, 2017 je pro nás uzavřená kapitola a plynule přicházíme k diviznímu ročníku 2016, 2017. Budeme hrát Ačko na rozdíl od minulý sezony. V týmu nastala řada změn, tak jak co můžeme čekat? Co můžou diváci čekat? Jako s čím přijdou na utkání Admira s Arytmou? Je tam hodně změn, nicméně podařilo se nám udržet 10-11 hráčů z loňské sezóny, takže do té základní sestavy za stolik jsme nešehali, jsou tam dvě, možná tři změny občas. Tyčky zase mali kvalitní hráči, samozřejmě musí dokázat, že na divizi mají. A co mají diváci čekat? To, co jsme předváděli na konci loňské sezóny, tak v tom chceme pokračovat. Snažit se hrát útočnej, fotbal dávat hodně gólů a umístit se vejš než v loňské sezóně, což bude samozřejmě těžký, když jsme nakonec skončili třetí, ale prostě chceme tam mít nějaký progres, chceme hrát hezký fotbal, chceme útočit a tím bych chtěl pozvat i diváky, že prostě tak nás chtěl pozbudit, že určitě nebudeme hrát žádného zanděura, budeme chtít dávat hodně gólů, aby to lidi bavilo, fotbal se hraje na góly a pro lidi. Je to derby, je to po dlouhý době zase budeme hrát mistrovský derby, takže já si myslím, že to stojí za to, aby diváci přišli, jenom určitě se budou ptát lidi, jak to vypadá s Petrem Mikulandou. S Petrem Mikulandou to vypadá následovně, pokud Viktorka Žižkov se dohodne. Když my se dohodneme s Viktorkou Žižkov, tak Petr bude náš, u Petra máme obrovský zájem, trénuje tady s náma celé, to chvilku byl zraněný z začátku, ale poslední neděli už trénuje naplno, takže všechno to v podstatě závisí na Viktorce Žižkov. Tam jiná překážka už není. Jo? Já doufám, že se to do soboty vyřeší nebo do neděle a že v neděli bude připravený k utkání. Poslední otázka. Ta dnešní sestava, lze ji považovat za zhruba takovou, jaká bude proti Arytmě? To samozřejmě nepovím ani vám, ani hráčům. Sestava byla stejná, jako byla proti Dobrovicům. Jestli udělám, že neudělám, možný to je, protože prohráli jsme v podobné sestavě v sobotu generálku ze Souší, která doufám, že nám otevřela oči a že se z ní poučíme. Je možné, že nějaký změny budou. Je možné, že nebudou k tomuhle asi nic neprozradit, protože bych nepověděl asi Arytmě, jak se nás připravit a samozřejmě od prvního placem začít vyhrávat a být co nejvíc. Tak ať se daří. Děkuju.